Ještě se valíš nažraný z nedělního oběda na gauču a zůstalo ti nějaké pečené maso v trubě? Máš dvě možnosti. Zežrat maso a vylízat pekač? Nebo si urob turbofajnou pomazánku 1.9 TDI? Čum! Zeber půlku cibule a nakrajaj. Rozsekej na kusičky korníčoky. To jsou taky malé okurečky ve slaném nalevu. Jestli nemáš, jebni tam znojemské potvory. Dále budeš potřebovat nakladanou papriku, kterou nakrajaj na drobňučko. Baby malinké nakladané cibulky. Přidej popel z dětka a to masičko z pekača nakrajaj na malé bebechy. Podle chutě naval sůl polského cestaře, přidej vyškrabaný výpek, malinko hořčice a kusek sadla. Teď to musíš celé zamišungovat, jako když pračkaš díma teplaky. Hotovo! Nakrájaj si chlebík, pleskni na něho tu pomazanku, přidej ozdoby jak na Vánoce a žranica může začít. Ta pomazanka je tak dobrá, že recept na ňu zavřeš do trezora s hadama, ať se k němu nikdo nedostane. Holubičky moje, jestli chcete podpořit moju tvorbu, kukni do e-shopa, odkaz je na hlavní stránce, ten HTTPS, link tré nebo co. Je tam i mlínek popel z dětka. Odebírej mě i na YouTube, Instasraču, TikToku a na streamu od Seznama. Mám vás rád jak lazenská veverka oříšky. Díky, že kukáte. Váš ostravský gastrošef Hežman Gazda.